Ahoj, vítám vás u třetího dílu Let's Playe ze hry. Jestli prostě. Portal 2. Jo, Portal 2. A máme tady novou misi. Pozdrav. Čau. Ahoj. Tak, a jdeme na ní. Tak. Počkej, co to mělo? Jo, a budeme skákat, veď? Tak počkej, tak já ti vytvořím portál jeden tady. A jeden tady. Můžeš? Jí. No teď ty to samý. Jo. No. Můžu? No, hop, dolů. Hurá. Tak teda. Did you know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and agony? To už jsme slyšeli. If the subject survived the test, we let them purchase the pictures for $5. If the subject died, to teda vůbec nevím, co tady. Next of kin, free of charge. The photos weren't as popular as we hoped. Ty jsi vytvořila portál. No. Já jsem do něj jenom spadnul. Počkej, ale k čemu mi to je? Jsi k ničemu. Běž dolů. Kam my, co my musíme vlastně dělat? Dostat se tamhle na druhou stranu. Dostat se tamhle asi, podle mě tam. A je nějaký ten tady. Tak ho tam udělej. Jo, tady je, no. No, a já, a udělám ještě tam dole pode mnou. Máš ho. Tak. Tím je... Co se stalo? Támhle se jedna věc, tento. Míček spadnul dolů. Ne, to bych musel ještě támhle to zmáčknout asi. No, tak se tam nějak dostal. No, tak to se lehce řekne, těžce udělá, že jo? Čekej. Musíš mě dostat tam nahoru zase. A já si tady udělám... No a pak mě musíš... Počkej, já si udělám jeden tady. Tak. No, dobrá už. Jsem tam, jo. Seš. No, byl jsi tam. Ha, máme míček. Hop, hurá. You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle. You should be very... Oh wait, that's right, you're not sure. I can drop the fake praise. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube. No, dobrý, jedem. To je moc lehký, já chci něco těžšího. To pak budeš dělat jednu misi 50 minut. No co? Odpojeno to, jo. Ale je to moc lehký. Je to moc lehký, já chci prostě něco těžšího. I was just thinking of all the ways humans can die. You can't die in any of those ways. You just keep testing and testing. With perfect results and no consequences. Co to? Ano, ano. A co je tamhle to? Jo, takhle to mi tam dalo. Počkej. Jo. No, myslím. Tak to je skutečně nádhera. To budeš muset udělat ty tady portál. Počkej, kde to? Tady. Ježiš, to je tohleto, jo. Já musím udělat dole. A musím ti ho udělat tady. No. A... Počkej, ne. Ne, ty musíš z jednoho, to si musíš udělat sama, abys někam mohla skočit. Ne, jo, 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 dobrý. Ty si ho... Ne, počkej. Ty ho musíš udělat za mýho letu. Jo, to znamená, já ti musím udělat takhle, viď? Jasný, a pak ti ho vytvořím, tak by si běž skákat. Tak se připrav, ale. No, viď, běž si skákat, stejně tam fotbudeš. Jo, pravda. Bože, to je blbost. A nezapomeň, že zmáčknu čudlík. Počkej, jaký to má být? Světle modrej. A děkuju. No, tak to zrovna nevyšlo, no.
Tak počkej, musíme počkat. Ty jsi ale neschopá. No tak co pak já to, já přece to nemůžu stihnout. Toto prostě je náhoda, kdy ty zrovna tam budeš. Minule nám to vyšlo. Dělej ten druhej, ty děláš špatnou barvu. Aha, tak to... No, ty jsi fakt, já nevím. Tak to mě nedošlo, no. Dobře. A teď budeš ty dělat to samý. No ale, počkej, jo, dobře. Tak ty musíš dělat portály, ale. A nech mě chvilku lítat, já si chci chvilku proletět. Mačkni kve. Počkej, jak to já tobě musím udělat? Červený, jasně. No ale už by to pomalu... Ježiš. Hurá. Well done. Interesting note. I only created this test to watch test subjects fail. And you didn't. You must be very, very proud. Let's get very, very... I'm building the world's smallest... Tak veselá. Naše učitelka na angličtinu. To není vhodné. No co? Když se bude koukat na náš let's play. Nevím, ale není to vhodné. To je jedno. Tak jedem, honem. Už běžím. Podívej, jestli ty jsi udělala víc kroků, protože prostě uděláš víc kroků. Can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior? Nevíš, proč vždycky seš ty ta blbá? Já právě, že... jo, aha. You are very good at being an examiner. Thank you. Tady je koule, tady je koule. A tady jsou nějaký schody, no tak teda, ale to si nepamatuju. Aha. Jak se tam mám jako dostat? No, tamhle odsaď vyletíš. Ne, to je krása, no. Tady musíš mít jeden. Ale, mít... ale ty musíš... Aha, ne. No, počkej. Bože, to je blbost, já vůbec nevím. Jo, tady máš jedny, tady budeš lítat. To ti musím udělat já. No, a ty pak to tady obejdeš a nesmíš projít tou membránou, protože by ti to zmizelo. Tak šup, chtěli mít lítám. A jakej? Světlej, ne? Světlej. Super. Se vždycky rozmáznu na druhé straně. Ne. Co ne? To bylo... Tak dobrý, ne, pojď. Jsi trdelný. Tak a teď můžu slíst? Ne. To bys mě zase chytře zabil. Tak. No a kam to? Nahoru, ne? Když tím projdu, tak to zmizí, ne? Jo, tak počkej, tak ne? Já tam... Ne, stůj. Já tam projdu a... Ty mi to podáš. Asi si pomůžeš, když to stejně projde tou membránou. No neprojde, když mi to prodáš tady. Jo. A chci si jistě, že ti to tady propodám? Jo. No dobře, no. Je. Tyjo, jsme dobrý. To jo. I can appreciate the desire to stop and smell the testing. That other sent you smell. Já nevím, co bych chtěla. Blba. My jsme takový dobrý a... Jak jsem hrála single, tak tam byla ještě horší. Tam pořád měla nějaký poznámky o tom, jak jsem ji zabila. No, prostě hodná paní GLaDOS. Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration test? I lied. There are 5,000 other two subject teams in direct competition with you. But don't worry, you are in the lead. To je krásné, vůbec tady nevím, co mám dělat. Okay. A k čemu je tohle dobrý? Jo, tady zase bude jeden lítat a pak ho to vyhodí... Jo, támhlen si ten. Támhlen a támhlen. No a jak jsem, jo aha. To musíš stihnout. Zaletu. To musíš stihnout do boje. Udělej portály a já zase budu lítat.
Jo. Nebo chceš lítat ty? Ne, ty to umíš líp. Takže dostaneš tmavej a světlej. A světlej já ti budu muset udělat tady. Zmáčkni to. Já nevím kde, dobrý. Počkej, ono to je na čas. To ne, to je, no je to na čas, to je právě ono. Myslím teda, ne? A jak to jako mám stihnout? No tak... Ty to je na dvakrát, ty to musíš udělat na dvakrát. No, no ne, já si právě myslím, že já to musím stihnout, když ty vyletíš a zmáčkneš to, musíš to zmáčknout na poprvý. A jak budeš špadat, tak pak vyletíš tady. No, přesně tak to asi bude. Takže počkej. Ale já si to musím, i zatím nelítej. Já si to tady... Takže nahoře máš světlej, to znamená, pak ti tady musím dělat tmavý, ale ty to musíš udělat na poprvý. Tak běž. Já jsem úplně dezorientovaná. No dobrý. A znova? No zmáčkni to. Dobrý. Je to. No tak by se něco mělo... Jo, máme kouli. Tak jako... Aha. Hurá. Hurá, nesu si kouli. Tak. Ne. Mí rozpadla. A... Teď se podíváme, co je další mise. Už dneska budem končit, protože nám debilní YouTube nedovolí i tak 15 minut, co na nás zlí. Se podíváme. Na mě rozpadává mi koule. Ne, vlastně se to nemůžu utít. Hlavně se pak neodlašu, ať vidíme, co to je za mise. Ano. Nebudu se odlašovat. Dobře. Did you notice I didn't even stay to the end of your last test? I was confident you could finish. Do you know where I was? I was outside watching some of your films. You don't even care about the outside, do you? Počkej, co to vepsat. No, takže počkej, jenom se tak jako na... Tak to je jednoduchý. Jenom se tak narychlo podíváme. Jo, to je to, kam tě to vystřelí. No to je jedno, necháme to na příště. Letím! Necháme to na příště, pojď sem. Ne, tak jednoduchý to není. A rozloučíme se. Ahoj. Čeká, taky zamávám. Ahoj. Čau. Tak. Pojď, jsi ošklivej. Jsi ošklivější. Ne, ne. Pak do koho to, viď? Kdo koho, co? Co ty tam psali? Že tě... Jsi na mě zlej? To, že jsem na tebe zlej, to jo. To říká každý. No, jistě. Tak. Takže to bude asi všechno. Mě by se jenom jakým jazykem mluví. Asi robotím. Vystřelím ti to jedno oko, co máš, pojď sem. Hlavně, že ty máš dvě, viď? Obludo, já mám jenom taky jedno. Jo, ty máš taky jedno. Aha. Ale já mám vždycky oranžový. Tak jo, tak to je všechno, mějte se, ahoj. Ahoj. Ahoj.